dokumentu Rapidu o rozvoji linek z roku 2019 je zmíněno i několik úprav linkového vedení noční dopravy. Před 4 lety jsme se tomuto tématu nevěnovali, proto si ho dnes nejprve krátce představíme. V roce 2015 došlo ke zkrácení intervalu většiny linek na 20 minut. Dokument z roku 2019 navrhoval zřízení páteřní noční linky 99 v trase denní devítky. Ta by jezdila v 15-minutovém intervalu, zatímco ostatní linky by se vrátily na 30-minutový interval. Pokud by interval nestačil, navrhuje dokument nasazování tramvají typu 14T na noční linky. Popravdě bych v tu chvíli nechtěl bydlet u tramvajové trati. Co je smutné, ani v jednom dokumentu nevidím žádnou stabilní koncepci, kam by se měla noční doprava rozvíjet. Přitom právě u ní je důležité vymyslet návaznosti a přestupní vazby tak, aby i nadále zůstala atraktivní. Proto mě mrzí, že celý tento plán z dokumentu z roku 2019 měl jepičí život a v novém dokumentu je všechno jinak. Namátkou, dle staré koncepce měla linka 90 jezdit z Holešovic na Radlickou, dle nové spod Baby do Strašnic. Linka 98 dříve spod Baby na Hostivař, dnes z Kotlářky na Lehovec. A jediný stabilní plán je přesměrování zmíněné linky 99 po trase devítky. Interval 15 minut už ale také není pravda. Raději se pojďme podívat na novou linku číslo 90. Ta přivede noční tramvaj do obratiště pod Baba, kde dnes nejezdí. Dále povede přes Pražský hrad a újezd do Lazarské, čímž posílí spojení Malé strany a centrálního přestupního bodu. Pak pokračuje po trase dnešní 91 do Strašnic. Samotná linka 91 místo toho obslouží Vršovice a ze Strašnic pokračuje na Zahradní město. Přes Floru místo linky 91 povede linka 95. Linka 94 nově od centra nepovede z Holešovic až na Lehovec, ale skončí na Výstavišti. Pokud ovšem toto spojení máte rádi, tak nebojte, zůstane zachováno, ale pod linkou 98. Nemůžeme tedy říct, že by tyto změny přinášely nějaké zásadní zlepšení či posílení noční veřejné dopravy. Určité části města získají lepší spojení na klíčovou Lazarskou, ale některé linky se naopak mohou stát neatraktivní. Zas nechci říkat, že noční doprava potřebuje nějaké velké změny. Ve většině případů přestupy i návaznosti fungují a po velké části města se v noci dostanete do hodiny, což vnímám jako kvalitní. Potřeby nočních cestujících jsou ovšem dost individuální a proto je určitě správné se nočními linkami dále zabývat. Bohužel, poslední průzkum obsazenosti nočních linek proběhl v roce 2018, tedy v době před covidovými omezeními, které noční život v Praze utlumily. Proto si myslím, že je potřeba nejprve provést nějaký kvalitní a důkladný průzkum na nočních linkách a teprve na základě něho představit koncepci noční dopravy. Jinak mi přijdou plány představené Rapidem jako bezvýznamné kreslení náhodných čar do mapy a vlastně je neberu jako reálné podložené plány.